Tam to nevedlo. Tam jsem řekla, že nejdu. Že to bude podle mě. A teď nějaký prase. To tam žádný se nepotkal. Už ho má. No pojď ho ním. Kde jsi měl být? Kde jsi měl být? To udělá kotrmelec. Kde jsi měl být? No určitě ne u mě, musím ležet jinde. Zůstat. Jack. Maybe. Mejo. Pust. To bylo dobře. Jdem zpátky. Stačilo, Jany? Není?